Červen je v Hlineckém multifunkčním centru měsíce profilových pořadů, nebudou však chybět ani hudební vystoupení, jedno z nich čeká návštěvníky na střešní terase. V červnu chystáte v multifunkčním centru také dvě mezinárodní akce. Je to pravda, jedna začne teda už 31. května, jedná se o Leaderfest, je to setkání místních akčních skupin z celé České republiky a pořadatelé nám už říkali, že je prakticky vyprodáno, takže v našem multifunkčním kulturním centru bude 300 zástupců z celé republiky a věříme, že i přivítáme hejtmana, ministra zemědělství a uvidíme ještě, kdo přijede a tato akce nebude jenom u nás v multifunkčním centru, ale bude po celém městě. Bude tady jarmark a spousta exkurzí, takže věříme, že účastníkům tohoto semináře o dotacích pro mikroregiony se u nás bude líbit. V rámci této konference přijedou i zahraniční účastníci, kteří budou mít vyhrazen zvláštní sál, budou sedět v kinosále a přijedou návštěvníci z Finska, Srbska a dalších států. A další mezinárodní akce? Další mezinárodní akce bude v polovině června. Jsme rádi, že si nás vybral památník Lidice a bude zde vyhlášení vědomostní soutěže Lidice pro 21. století. Tato akce je také mezinárodní, protože této vědomostní soutěže se účastní jak děti z České republiky, tak ze slovenské. Bude tady kulturní program, básně tady budou číst známí umělci a na závěr této akce pojedou návštěvníci se podívat na památník do Ležáku. Jaké další akce multifunkční centrum připravuje na červen? Červen vlastně loučíme se s tou jarní sezónou, takže ke konci měsíce přijede k nám skupina Progress a zaspívají známé písničky pro návštěvníky všech věkových generací. Čeká nás také představení na venkovní terase. Ano, je to koncem měsíce 27. června, bude tady soubor Corvus Quartet a bude zahraje nám jednak vážnou hudbu a jednak různou netradiční hudbu a vlastně bude to poslední pořad před rekonstrukcí, kde chceme udělat některé drobné opravy v červenci a v srpnu a ty představíme návštěvníkům na začátku měsíce září. Červen je také měsícem profilových pořadů, které nás čekají. Připravujeme zde jednak vystoupení souboru Sluníčko, potom tady budou taneční pořady Ridendo a taneční škola Jany Malinové.